Chcem tě říct, že jsme strašně rádi, že jste tady. A chtěl bych říct jednu důležitou věc. 25 let Harley je 25 let jenom díky vám. A doufám, že nám dopřejete třeba dalších ještě aspoň 5, 10, 15. 48 ještě. Jsi skromnej. No ale vzhledem k té situaci teďko, co nám zase tam borci připravili, tak to na zítra odjíždí na dovolenou, že se prý na to může vysrat. Skupy kivy. Sick.